Festival Chess Chess Trophy pořádá Pražská šachová společnost. Záštitu nad touto už tradiční a významnou událostí ve světě šachu převzal starosta městské části Praha 1. Je to takovým šachovým svátkem v Praze a jsme moc rádi, že můžeme být u toho a v každém případě to podporujeme a podporujeme to i tím způsobem, že třeba naši školáci mají možnost se zúčastnit některé z těch simultánek. První zápas jsme pořádali v roce 2003, takže letos to bude již 14. zápas, 14. ročník. Vždycky se hraje vážný zápas, který je ratingovaný Mezinárodní šachovou federací FIDE a ten šachový festival je vždycky doprovozen bohatým programem. K tomuto programu patří i řada přednášek šachových velmistrů, kteří nevidí šachy jako pouhý sport v informačním věku. Já si rád vzpomínám na to, že jsem ještě musel myslet vlastní hlavou, víte, a tak to byl trochu pro mě ještě takový zlatý věk. Šachy, to je obrovská zábava pro spoustu lidí. Jedním z lidí, pro které jsou šachy zábavou i výzvou, je právě i hostitel festivalu starosta městské části Praha 1. Občas se těchto simultánek účastním, někdy se mi dařilo lépe, někdy méně v souboji s velmistry. Hrajete radši šachy na šachovnici nebo v politice? Tak určitě na té šachovnici, protože na té šachovnici se nedají dělat podrazy, v té politice ano. Zajímavostí letošního ročníku festivalu Chess Chess Trophy jsou živé šachy, tedy šachové partie hrané s živými figurkami. Věra Dušková, Televize Praha.